Ahoj. Vy vidíte mě, ale já vidím i vás. Můžu se na vás šáhnout. My jsme teďka tady na Palmovce. Tady ta kavárna je na kavárna na Palmovce. A tady jsem vymýšlel s Kubou botanikulu. Teda přímo tady, tady to byl vybydlený barák. Teď už tady jsme v kavárně, ale on dřív bydlel tady na Palmovce a já tady vlastně furt, jako mám ještě trvalý bydliště na Palmovce, takže jako jsme tady byli a právě jsme tady scházeli v hospodě a vymýšleli jsme botanikulu. Tak to mi to přijde jako symbolické sejít se zde, kde to všechno začalo.